aktualitách z kabelové televize Kopřivnice pro vás dnes máme informaci o volném programu na říjen letošního roku. V rámci volného vysílání, které probíhá od úterý 1. října do úterý 29. října, bude pro všechny zákazníky KTK Digi volně dostupný program Sport 1 HD. Během 10. měsíce roku 2024 mohou všichni zákazníci KTK Digi bez ohledu na svůj balíček přepnout televizor na dočasně odkódovaný program Sport 1 HD. Diváci si užijí vybrané přímé přenosy Ligy národů UEFA, ženské i mužské zápasy Evropské házenkářské federace nebo hokejová utkání slovenských týmů v typos extralize. Pro sportovní fanoušky jsou dále připravena vysílání turnajů v šipkách a zápasů boxu nebo amerického fotbalu.